Čau, vítám vás dneska u druhého dílu, dejme tomu, když vezmeme to první úvodní. A takže čauky, já jsem Kate, a my jsme to měli stejný. A dneska si povíme něco o tom vlastně, jak jsem začala na saunách, co mě k tomu vedlo a proč zrovna sauny, když to tak vezmeme. Dělala jsem předtím vlastně na recepci sauny Thermal Resort v Karlových Varech. To je pobočka, když tak do ní můžete navštívit, kouknout se zároveň, jak vypadá saunový ceremoniál, anebo se mnou tak prohodit nějaké slovo. Takový malý promo. Ale budeme pokračovat dál. A vlastně dělala jsem tam skoro rok na té recepci a sauny mě nikdy moc jako netáhly. Měla jsem občas takový lehký jako problém s dýchacíma cestama, takže vždycky, když jsme byli někde na dovči nebo v bazénu, tak naši mě šoupli do páry, běž, pořád zhluboka dýchej, pomůže ti to, uvolní se ti ty dýchací cesty. No, co si budem. Bylo to vždycky jako na sílu, prostě jít do sauny. A když jsme šli o tom do normální sauny, tak jsem tam vždycky vydržela jako minutu, max 2 a bylo to nudný, prostě nebavilo mě to. Nenašla jsem v tom zalíbení, takže jsem jako sauny úplně vypustila a už jsem do nich nikdy jako nechodila. No a tady, jak jsem ten rok pracovala, tak jsem zjistila, že vlastně, ano, zjistila jsem, že tam máme taky sauny a ty lidi, co pracovali na saunách, tak byli úžasní. Jako zpřátelili jsme se, potom jsme se začali i bavit a právě jsem se byla podívat na těch jejich ceremoniálech a zjistila jsem, že to je úplně vlastně něco jiného, to saunování v tu chvíli. Vlastně to není jenom takový to čistý, že vlezete do sauny, sedíte tam prostě těch 10-15 minut, než vám skončí cyklus, vylezete, dáte sprchu, že jo, chvilku odpočinete, jdete znova. Ne. Prostě najednou to změní úplně dynamiku celého saunování. Ten saunový ceremoniál vlastně spočívá v tom, že máte člověka, co přijde do sauny, teď nemám teda nějaký úvod, co ucítíte během ceremoniálu, nějaký pravidla a pak začíná samotný ceremoniál. A je to vlastně o tom, že máte většinou 3 kola s písničkama a tomu vlastně máváte s ručníkem. Tak a vypadá to tak, že teda máte první kolo, dáte tu kouli s nějakou esencí vonou, zároveň ty esence jsou zdraví i co se týče, každá má jiné účinky zdravotní a jsou jak na dýchací cesty, tak vlastně na různě jako pohybový ty a už jenom tím, že to dýcháte, tak vám to pomáhá. A máme tady nějaký lidi, tak chvilku počkáme. Můžeme pokračovat. Tady vidíte, nebudeme rušit starší lidi, takže pozastaveno pokračujeme. A byli jsme, jo, jsem vlastně položit tu kouli s tou esencí na ty kamna, zalé to vodou a pak vlastně do toho hraje ta hudba do pozadí. Záleží na tom, co to je za ceremoniál, buď to je takové jako meditační, relaxační, nebo může být klasický, může být zároveň freestylový show. Prostě je tolik druhů ceremoniálů a záleží vlastně na výběru, jaký vy budete chtít navštívit, anebo jaký chcete vlastně zažít. Já mám třeba osobně ráda jako meditační a tady ty klidný. A v tom spočívá potom taky výběr té hudby, protože když chcete ty relaxační, tak máte něco pomalejšího, volnějšího. No a na to ten člověk, ten saunér, vezme ruční a začne rozmávávat vlastně to teplo z těch kamen a tu esenci na vás. Takže nejen, že vy vlastně sedíte a dostanete k tomu zážitku saunovacímu nějakou vůni, zároveň k tomu dostanete i teplo, ještě trošku jinak než předtím a máte k tomu hudbu a vlastně můžete koukat na člověka, jak víří ten vzduch. Většinou k tomu mají ještě nějaký triky ty lidi, takže to je obzvláštěný a není to prostě suše, jenom že sedíte a čumíte jenom na člověka, co dělá nárazy, ne. Ale i ty nárazy většinou vypadají moc hezky. A máme další lidi. A protože tu máme furt hromadu lidí, tak budeme pokračovat radši zpátky a doufáme, že už nikoho nepotkáme. Tak, protože jsem se docela rozkecala a začalo mě to bavit. Takže ano, je to super podívaná. Takže já jsem tahle díky té kamarádce zažila vlastně saunový ceremoniál a zjistila jsem, že to je něco úplně neskutečného, úžasného. A najednou jsem si vydržela i prostě 15 minut. Ceremoniály mají kolem 9 až 12 minut, někdy výjimečně i 15 třeba. A dá se to v pohodě vydržet. A dá se to vydržet i v té 3. lavici, jako úplně nahoře, kde je největší teplo, což jako pro mě je vždycky neskutečný zážitek. A jo, člověk potom odchází z té sauny prostě vyrelaxovaný, odpočinutý, hezky prohřátej a pak je zralý tak akorát do postele
ale za mě super. No a jak jsem takhle díky ní zažila, tak jsem zjistila, že to je super. Začala jsem chodit na ty ceremoniály častěji a častěji, abych si je s ní mohla jako užít, kouknout se na to a vyrelaxovat se zároveň. No a pak vlastně mi nabídla, jestli si to nechci taky zkusit. Tak jsem vzala do ruky ten ručník, i když jsme našli pár jako nárazů, nějaký klíček a co mi to šlo, začalo mi to bavit a začala jsem vlastně chodit k ním na trénink. Tady jsem si s nima nejdřív mávala jako soukromí mimo saunu a zkoušela jsem jako na hudbu něco, šup tam, sem a byla to neskutečná zábava. Hlavně člověk vidí, jak se jako posouvá někam dál. Začalo mě to fakt jako bavit i s tou hudbou. Začalo se to stávat mým koníčkem, hobby. A vlastně, když byla možnost nastoupit přímo na tu pozici saunéra, tak jsem neváhala a požádala jsem vlastně o změnu té pracovní pozice. A díky tomu vlastně jsem se dostala na ty sauny. A nelituju toho, jsem za to moc ráda a pak jsem si to užila. A protože tu mám další lidi, tak uděláme otočku a jdeme dál. Aby jsme teda nemuseli rušit lidi, protože to já nechci úplně tak. A nechci to střihat. Chtěla jsem to udělat jako one shot video, ale uvidíme. Tak. A takhle jsem se teda dostala na ty sauny a pak už jsem vlastně začala normálně jako tréninky i v sauně. Mimo saunu naučila jsem se, jak se vlastně polejvají kamna, jak probíhá ceremoniál, jak pracovat s eterickými oleji, což je ta vůně, kterou vy cítíte ten ceremoniál, a i s výběrem hudby. Není to tak jednoduchý, jak se zdá, i když může se to zdát hodně jednoduchý, ale je to trošku věda. Občas si připadáme jak malí chemici, protože kombinujeme různé vůně dohromady, abyste neměli jenom to základní. Takže tak. A co se týká hudby, tak je taky dobrý experiment. Za mě doporučuji na začátek něco pomalejšího, meditačního, klidního. Pokud možno žádný výrazný beaty, prostě jenom melodii, klidně bez textu, aby člověk nemusel se snažit chytit rytmus, protože já jsem třeba trošku hluchý člověk, neslyším hudbu, takže pro mě chytit nějaký rytmus je velice obtížný a i přesto, že mi člověk do toho takhle louská, tak prostě nestíhám. Takže pro mě se staly meditační ceremoniály prostě záchranou bez textu a jo, na ty teda doporučuji začínat. Začíná se základníma nárazama, což určitě ještě potom tady budu mít nějaký tutoriály na to, jak mávat, takže nebojte, něco se i naučíte. A nárazy vlastně hudba, no a potom ty vůně, co se vyberete. To je tak nějak saunování, vlastně jak jsem se k tomu dostala. Už to dělám teď s dneškem, to bude možná i 9. měsíc, takže skoro rok, jak říkám. A posunulo mě to i v životě kariérně dál. Našla jsem to, co mě baví, to, co bych chtěla dělat, kam se chci posunout. Potkala jsem super lidi. Ještě jsem se chtěla vrátit vlastně v té atmosféře sauně. Tam jde o to, že ten člověk, co saunuje, tak vlastně přidává těm lidem, co sedí v té sauně, nějakou energii a vesměs ta energie se mu potom vrací i z těch lidí. A je to neskutečný zážitek vlastně, když si vyberete i hudbu, která těm lidem sedne a začnete mávat, tak vás začnou povzbuzovat, podpoří vás a ta energie půjde tam a zpátky a vy odcházíte z toho ceremoniálu úplně jinak nabitý, s jinou energií a ať vás cokoliv třeba ten den naštvalo nebo nepodařilo se a jdete do té sauny, tak je to i skvělý antistresový takový jako cvičení a vybijete tam úplně všechno. Nejlepší je třeba, když si máte ve finské sauně pekvíčko večerní a v tu chvíli, kdy začnete vlastně mávat, přeliváte do kamen tu vodu s tím, že teda jako se vystekáte, pořádně to zatopíte, tak se vám to vrátí jak bumerang a odpálkujete sami sebe, že už v té sauně nevydržíte, že je tam velký teplo. Takže nedoporučuji, už to mám vyzkoušený a fakt to vzít v klidu, bianko, užít si to a ty lidi jsou pak nadšený. Užívají si to s váma a stojí to za to. Takže tahle za mě energie sauně je super věc. A tím bych měla asi všechno, co jsem měla na jazyku, jak jsem se vlastně k saunování dostala. Ještě jednou zmíním teda, že saunuju v sauny Karlovy Vary Thermal Resort, takže pokud chcete, můžete se podívat. A tímto je to za mě asi všechno a já se na vás budu těšit příště. Takže nezapomeň dát sledovat, zvoneček a příště čau.